Milí diváci, je právě 11:30 a to je pravidelný čas, kdy se vám hlásíme živě z Noe. Dnes tady, a jsem za to velmi ráda, nestojím sama a ráda přivítám svého dnešního hosta, otce Miroslava Suchomela z farnosti Staré Město u Uherského Hradiště. Dobré stále dopoledne, otče. Díky za přivítání. Díky, milá Staničko. Vy jste přijel, abyste společně s našimi diváky i s našimi kolegy prožil mši svatou v pravé poledne z kaple Ducha Svatého tady v Telepáče. Máte už připravené kázání? A představte si, že ano. Protože ráno už jsem měl mši svatou, že? Už od 6:30 ráno jsem naklusal do našeho kostela svatého ducha. No právě, svatého ducha. Je to teda jako synchronizace. Duch svatý ve Starém Městě a Duch svatý v televizi Noé se teď propojí, protože kaple Ducha svatého, že tak budu vlastně ve svém prostředí, budu jako kdyby ve svém v tu chvíli, protože je to svatodušní místo. To je krásné. A milí diváci, moc z vás zvu právě popolední na tuto mši svatou s otcem Miroslavem Suchomelem. Vy, otče, přicházíte z krajů věrozvěstů Cyrila a Metoděje od Velehradu. Cítíte tam jejich přítomnost? Je to genius loci. Silné. Promlouvá skrze celá staletí. Ti našinci, my teď se tam pohybujeme už, tak my to tak asi nevnímáme tak silně už, jako ti, kteří přicházejí, přijíždějí, připutovávají a procházejí naším kostelem a těmi místy a putují třeba na Velehrad nebo jdou do památníku Velké Moravy, tak oni tam vnímají silně toto genius loci, tady tu duchovní šťávu, ne? Tady tu duchovní mízu, která se přelévá přes celá staletí až do dnešní doby. No nakonec na tom místě stojí i chrám Ducha svatého, tam, kde kráčeli stopy svatých bratří a jejich doprovodu. On je to poměrně nový chrám. My jsme mohli z televizí Noé vidět už i začátky, poměrně začátky této stavby. Provázeli jsme vás na velkomoravských koncertech, které pořádá Jiří Pavlica, ano, ve spolupráci s vámi na podporu stavby kostela. Co se vám už podařilo od začátku té myšlenky postavit nový kostel Ducha svatého? A teď jste zašla úplně dost daleko, dost daleko, musíme si přiznat, je to hodně velká historie. Já jsem přišel v roce 2000 a dostal jsem za úkol, to je přesahovalo, pochopitelně. Ale když jsem si vzpomněl, jak jsem vstupoval do kněžské služby s heslem svatého Františka z Pauli, pro toho, kdo miluje Boha, není nic nemožné, tak v tom případě jsem říkal, není nic nemožné. Ani tady pro toto místo, aby se to uskutečnilo. A tak jsme do toho šli. My vidíme tady na obrazovce teď záznam právě z jednoho z velkomoravských koncertů, ale klidně do něho můžeme povídat. Toto je ještě nehotový kostel, teď už vypadá trošičku jinak. Trošku jinak. Já, když jsem přišel v roce 2000, tak jsme vlastně po územní rozhodnutí zajišťovali stavební povolení, kolem toho bylo všechno běhání. A začali jsme zakládáním stavby. To je dole, to nevidíme, 144 pilot, jo, různě dlouhých železobetonových. A na tom je základová deska, na tom je ten polifunkční sál. A teprve na tom polifunkčním sále je ten kostel. Jak to říkali někteří lidé, a také novináři, teda to si musím přisadit, říkají, to je atomová elektrárna, ne, to je Temelín. A povídám, co Temelín, to je víc, protože tam se akumuluje tolik energie, ze které budou čerpat generace lidiček. Že generace lidiček. Boží energie je víc než Temelín. A jsem to nad sázkou také pověděl. A od té doby vlastně se tam uskutečnilo ta stavba, to tak rostlo různě. Já bych se spíše zadíval do toho období 10 let, co se tam stalo zatím. A to, že jsme při žehnání kostela, to otec Pavel Posád, biskup českobudějovický, pomocný biskup českobudějovický, nám přišel požehnat, benedikovat tuto stavbu, aby jsme vůbec mohli tam v ní fungovat, aby tam mohla být slavena bohoslužba, tak je to podle církevního práva. Ale všechno ten vnitřek, to vybavení, to bylo provizorium. No, tam byly všechno dřevěné bedny, oltář a hamun, svatostánek a lavice. A postupně za tu dobu, těch 10 let, se to proměnilo, ne? Je tam svatostánek, jak budou asi moci diváci vidět, ne? Ambon, oltář, lavice,
funglovky, všechno. Jo. Teď vlastně toto už je. Škoda, že nemůžu mluvit o symbolice. To bych se asi hodně rozmluvil, jo, o symbolice tady těchto liturgických reálií, které tam jsou. Hmm. Určitě na to budeme mít prostor. Vlastně už teď můžeme pozvat diváky na 6. říjen letošního roku, kdy proběhne jedna velká, krásná událost ve Starém Městě. Vidíte, Staničko, to jste mi poslala správnou rukavici, hodila, jo? Protože toho 6. října bude 10 let, je to fakt, že 10 let je někdy v lidském životě dlouhá doba, ale někdy to je mžik. A vlastně těch 10 let završíme s zasvěcením kostela Svatého Ducha, tedy konsekrací. A už teď už mám potvrzené, že přijede otec arcibiskup, nový otec arcibiskup Josef Nuzík, už se na něho těšíme. A potom projevil velké přání otec biskup Pavel Posád, pomocný biskup českobudějovický, který by také rád přijel, takže tam budeme dva biskupové. Představte si to. A já, přiznám se, moje maličkost, já budu při té příležitosti děkovat za dar života. To bude všecko tak asi hodně silně duchovní, že budu tím přemáhán, ale můžu vám říci, Saničko, že za tu dobu tohoto roku tam ještě musíme doladit některé věci. Na to jsem se právě chtěla zeptat. No, doladit. A to je vlastně třeba mezi věžemi. Musí být instalovaný kříž. Ten kříž je zvláštní. On je podle nějakého vzoru? Na tom místě, kde se nachází kostel. A potom také v Derflích, tedy v sadech Uherského hradiště, tam byly objeveny vlastně ty dva křížky z byzantské misie. U nás se vzkříšeným Kristem a s panou Marií. A v Derflích, tedy v sadech Uherského hradiště, tak tam byl ten křížek s těmi řeckými nápisy. Jezus Christus Vos Zoe Nike, Ježíš Kristus světlo život vítězí nebo vítězství. Tak já mám třeba ten terflí, ten křížek vyšitý na své štole, že? Ale tento kříž, co byl objevený ve Starém Městě, ten malinký křížek, tak jeho replika velká bude právě na tomto místě mezi věžemi, aby jsme tam měli kříž. Že ještě musíme vlastně dotáhnout další věci. O, třeba kropenky, taky nějaké pěkné umělecké artefakty. Že? Můžeme zmínit vlastně, že oltář, svatostánek i ambon pochází z dílny Otmara Olivy. Otmara Olivy z Velehradu, že akademického sochaře Otmara Olivy. A tak tedy kropenka bude taky od něj? Tak právě to je takové, my o tom jednáme, aby to bylo hotové do té doby, samozřejmě, že? Ale bude se nám starat o sedes kněžské, kde tak dá nějaké ty ozdoby, které by korespondovaly s oltářem, ambonem, svatostánkem, že tady s tím bronzem, který tam je. Potom je třeba zajistit třeba konsekrační křížky. Otec arcibiskup pro přání, že jí má být 12, takže na každém sloupu křížek. To nám bude dělat kameník Petr Novák, který nám bude také připravovat do oltáře. No, ukázal jsem tady na to místo, to není přímo oltář, to je pravda. Ale připomíná tak, to připomíná, trošičku, ano. Takže do oltáře, tak tam vlastně nám udělá takový prostor, do kterého budeme vkládat ty ostatky a máme ostatky starokřesťanského mučedníka ze 4. století. Takže to bude právě propojeno s tím východem, se svatými bratřími Cyrilem a Metodějem. Předpokládám, že to všechno bude ještě něco stát. Koru není nikdy dost. Můžeme vám nějak pomoct, nebo diváci ano, televize. Ano, ale bych poprosil diváky při té příležitosti, kdyby skutečně cítili potřebu toto místo, které je místem cyrilometodějské mise a takovým místem, jak jsem říkal, Genius Loci, velkou výpověď má, že pokud by cítili potřebu přispět, tak rád bych, kdyby nám poslali, děkuji předem za všechny dary a modlitby, aby se toto dílo podařilo. A nevím, jestli tam už funguje, ale je tam číslo účtu, už tam běží, ano, takže to jsem za to vděčný, pán Bůh zaplať, i za televizi Noe, která nás takhle teďka propaguje, která nám dává tady tuto příležitost, jo, toto i připomenout. A nevím, jestli už budeme končit. Bohužel, čas je neúprosný. Vy se budete muset jít připravit na mši svatou, ano. Abyste všechno stihlo a abychom se společně mohli spojit v modlitbě, která je konec konců nejdůležitější, protože bez božího požehnání marné lidské namáhání, říká staré moudro. Tak vás pomaličku poprosím, abychom se rozloučili a
Jak jsme se domluvili, budeme se loučit modlitbou. Ano, ale je to taková zvláštní modlitba. Je to velikonoční modlitba. Naši farníci, které také zdravím, že je přes tady tento přenos a i ostatní, je to přání velikonoční a já obvykle velikonoční přání tak formuluji do modlitby. Jenom jsem prosadil tady paní redaktorce, že poslední sloka vznikla až na Velký pátek, tedy těsně před skříšením. Takže to bude i modlitba, kterou můžeme, k níž se můžeme připojit v duchu a která může být také naší přípravou na dnešní setkání při liturgii. Tak jak při rozloučení večeři, dřív než v životě se sešeří, očisti, Pane, láskou svou, z prachu nečistoty duši mou. Ať světlu tvému vzkříšený nic nezabrání proniknout v úděl jařmem obtížených, dostihnout těch v jejich stínu přebývání, naleznout v marnost světa pohroužených. Vládni i nade mnou, Ježíši Kriste, ty znamení paschy v pravdě jisté, ať skrze tvé rány oslavené dívám se do budoucnosti požehnané. Tak ještě přeji krásné Velikonoce, požehnané velikonoční čas, který budeme prožívat do Ducha Svatého. Já vám moc děkuji, Otče, že jste byl hostem Živě s Noé. Děkuji, že jste přijel za námi do kaple televize Noé, do kaple Ducha Svatého, abyste s námi prožil mši svatou. A přeji, ať se vydaří všechny přípravy na zasvěcení kostela a těšíme se, že se tam potkáme toho 6. října letošního roku. Rád. A zvu samozřejmě všechny tyto milé diváky a posluchače, tak když to někdo poslouchá a nedívá se, tak těšíme se všichni a díky za modlitbu a za pomoc. Milí diváci, naším hostem byl pater Miroslav Suchomel, farář z farnosti Staré Město u Uherského Hradiště. Za chvíli, jak už jsem několikrát zmínila, s ním můžete prožít mši svatou, ke které vás srdečně zvu. Pro tuto chvíli se s vámi loučím, uvidíme se ještě několikrát během tohoto dne. Těším se na to a přeji vám krásný předpolední čas.